kokos. To byl docela drahý týden. Horko, nesnáším to. Pojď za mnou, pojď sem. Čaute všichni, vítejte u nového videa a tohle video bude, kolik mě stál tenhle týden v Thajsku. Chci vám ukázat, že Thajsko si můžete udělat i levné, ale i drahé. Tady ten týden mě vyšel na trošku více peněz, protože... ona fakt přišla, ta kočička. Jo. Já jsem jenom tady ten týden chtěla chodit spíše do restaurací, které jsou na té Fight Street a chtěla jsem si hlídat více kalorie, takže mi to vyšlo dráž ten týden, protože ty restaurace jsou drahší, že jo. Nejedla jsem jídla za 39 korun, takže tady tohle video neberte tak, že každý týden platím tolik peněz jako teďka, ale jak říkám, každý týden je odlišný, každý týden platím jinou částku a tady ten týden jsem se docela rozjela, jo. Nedokumentovala jsem úplně každou věc do detailu, ale psala jsem si do detailu, ale zapisovala jsem si to do poznámek a sečetla jsem si to, že dokoukejte video až do konce a na konci si řekneme finální částku. Já jsem se rozhodla, že si zajedu na snídani. Původně jsem to v plánu teda vůbec neměla, ale mám hlad, takže nebudu trpět hlady a jedu na snídani. A jako první položku jsem si objednala Grab, protože já nazpátek z té snídaně chci jít pěšky a kdybych jela svým skutrem, tak bych ho tam musela někde nechat a tak, takže jsem si objednala Grab. Na jídlo pojedu Grabem a zpátky půjdu pěšky. Grab mě stojí 50 batů. Na snídaní jsem si objednala krevety s rybou a s dýní a jednu tady tu vodu a stalo mi to 324 batů. Já tady mám slevovou kartu, teda 10%, takže to mám o něco levnější. Hello! Tak a já už jsem po fajné snídaní a vyrážím pěšky domů, ale ještě se stavím tady, dívejte, do 7-Eleven a jdu si dát moji oblíbenou kávu na cestu. No sugar. A ta káva stojí 45 batů. Já se momentálně chystám na trénink. Po 2 měsících jdu lidi na trénink. Za tréninky neplatím a platím jenom, když chci nějakou soukromku nebo tak. Lidi, a takhle nějak vypadá po prvním tréninku v wrestlingu pro MMA po 2 měsících. Já chcípám. Na trénink jsem si koupila vodu a teď si jdu koupit ještě jednu. Thank you. Oběd a 2 pití za 153 batů. Melon 35 batů. Po procházce jsem se stavila zase do 7-Eleven, zase pro pití. Takže tady tohle pitíčko si beru, to stojí 16 batů. A ještě vodu. Voda stojí 12 batů. Nezapomínejte na pitný režim, to je důležité. Takže dalších 28 batů. Je 17:24 a já vyrážím na své poslední jídlo. Já většinou v 7, o půl 8 už jsem na pokoji, sprchuju se a chystám se na spánek. Takže já vyrážím na poslední jídlo a ono to reálně vypadá, že já furt jenom žeru. Ale to není pravda, já jsem byla na tréninku dneska, byla jsem na procházce, teďka jsem stříhala na pokoji videa, teďka jdu na to jídlo, potom ještě půjdu do nákupního centra, potřebuju se podívat na hrudní pás, jestli tam neprodávají, protože můj prostě přestal fungovat a docela bych ho chtěla a potřebovala, takže tam ještě půjdu a potom už půjdu domů. A víte, co si jdu dát? Jdu si dát proteinové pancakes, to jsou tady tyhle. Jsou mega dobré. Jakoby já mám ráda ty veganské a sem tam si dávám ty proteinové, bo jsou taky dobré. Tak, tady tyhle ty pancakes. Moje, jakoby dá se říct večeře. Stala 225 batů. A jdu si to schálovat a budu se teď u toho dívat na nějaký YouTube videa. Já už jsem před tím nákupním centrem, hej, a tady zaparkovat motorku, to je masakr. Koukejte na ty motorky, kolik je tady motorek. Tady je vlastně vyhrazené stání jenom pro motorky a tam vedle taky. Ale ty vogo, zaparkovat je trošku někdy problém. Kdyby ta skútr, není zas tak velký, tak ono to šupnete i do nějaké malé mezírky. Ale je to masakr, no, kolik jich tu je. No, hrudní pas jsem nenašla, ale v Decathlonu si pořídím tady tyhle boty. Využiju na wrestling, jakoby je to napsané, že jsou boxerské, ale já svoje boxerské mám taky vysoké, tak ty nevyužiju na wrestling. A tady ty jsou krátké, tak ty budu nosit na wrestling. Stojí 1300 batů. Děcka, tak mám hrudní pás, stojí 1200 batů. Já jsem měla předtím Polar H10, nebo Polar 10, nebo co to bylo. A ten je mega dobrý. A toto nevím ani, co to je, nějaké
HRM belt, uvidíme. Tak mám na kupino, mám boty, mám hrudní pás a platila jsem 2535 batů. Peníze v hajzlu, ale i ten pás a i ty boty využiju, takže není to žádná kudodina. Mě už normálně z tenisek bolí nohy a maličky, takže jdu do 7-Eleven v ponožkách. A víte co? Je mi to úplně jedno, opět to mám na haku. Můžete mít v píči, jebat. No, jako poslední dnešní věc si kupuju vodu za 9 bátů, tohle pití za 20 bátů a ještě potřebuju toto, počkejte, vezmeme levnější. Nebudem kupovat žádné drahy. Utěrky pro psy, neboli to ale ťak. 45 bátů. Moje boty jsou tady. A já si tady. Dobré ránko, tak já začínám kávičkou v 7-Eleven. Voda, snídaně je taková rychlovka. 92 bátů. Hej, na tady tohle z toho jsem extrémně zvědavá. Já nestíhám už jít nikdy na snídaní, tak toto je prostě moje snídaně. Tak jsem na to zvědavá. Vypadá to jak nějaké knedlíčky plněné masem. Jdu udělat taste test. Já jsem dneska nějaká rozbitá, já jsem stávala až v 7 a cítím se taká... V 9:30 máme kickbox dneska, tak si musím dát kafe, ať se trošku probudím. Dobrý. Taste test. Víte, kolik to má kalorií? Kdyby vás to zajímalo, 170. Nemám vedličku ani lžičku, budu to jít rukama. Pálí to. Kurva. Tak to je mega dobré. To je s vepřovým masem. Hej, je to mega dobré. I nějaká cibulka tam je taková. Jarní cibulka. Super snídaně. Já mám teďka čas asi půl hodinky. Se jdu procházet. Tak se projdu a potom půjdu už jenom domů. Vezmu věci a pojedu na trénink. Zase chcípám, to prostě... bude teď trošku trvat, než se dostanu do nějakého tréninkového tempa. Hello. Dobrý to bylo, ale chcípnu. I s tady tím Fridem jsem teď trénovala, dívejte, jak je vysoký, jo? Hello! Dívejte, jak on je vysoký, prostě. Hello. Thank you for training. Hello from Phuket. Hello, pičo. My jsme tady všechny naučili pičo. Vyrážím do prádelny, protože už nutně potřebuju vyprat. Dívejte, jak je paní hodna, mi to tam dá, ona mi to i usuší. Thank you. Ta paní to teďka zapne a jak se to vypere, tak mi to dá tady do sušičky a potom mi to i poskládá úplně nádherně a stalo mi to 110 bátů. A bude to hotové za 2 hodinky. Tady je ta klimatizace. To je boží. Kupuju klasiku. Vodu a nějaké sladké pitíčko bych chtěla. Tak vezmu si zase ten 7up. Zaplatila jsem 36 bátů. Jdu chálovat, bo mám hlad jak svině. Číka, thank you. Dám si grilované kuře s vajíčkem a s rýží. Klasika, ale mám to rada. A víte, co je dobré, že jim vůbec nevadí, že si tady pijete svoje vlastní pití, nebo že si tady přinesete něco vlastního. Já bych si tady reálně mohla dát jenom u nich třeba rýži a koupit si maso v 7-Eleven. Už se mi to nese lidí. Káp. Dívejte, to je krása. Thank you. Oběd 100 batů. Dobré ráno. Takové to, jak si dáte ten šlofíček a vstanete a vůbec nevíte, kde se nacházíte, co je za den. No nic, já jdu zase trošku něco udělat. Hej, rozmazána jsem. Prostě... prostě šlofíček. Za chvíli mám kondiční trénink. Koupila jsem si 2 pití, zase vodu na trénink a tady to pití, protože si chci dát nakopávač. Tak jdu otestovat nějaký nakopávač, který by měl být úplně dělo. Na zdraví. Čo, hrudky tam jsou? Tak ještě trošku, no. Študí. A
je to kyselé. Tak jsem zvědavá. Jsem v hajzlu. Nekonečný kondiční trénink je za náma. Mám po tréninku, jsem osprchovaná, je 18:10, takže se jdu teďka najíst. Počítala jsem si to a mám teďka deficit nějakých 1900, takže se jdu hezky napapat, protože já kdybych teďka nejedla, tak bych potom měla chuťky a třeba bych se mohla přežrat, což nechceme, takže to jdeme doplnit. Po tréninku jsem si objednala tady tohle jídlo, ještě jsem si objednala jogurt s granolou, tohle je to pitičko, vodu, platila jsem 288 Bč a jdu tady stříhat video. To je pořádné jídlo lidi. Ty vole, mňam. Víte, co jsem si uvědomila? Že já jsem je vyzvedla to prádlo, takže teďka ještě jdu do pradelny pro to prádlo. Thank you. Mám to. No, já jsem se stavila pro kafičko, takže 45 batů. A jenom jsem vám chtěla říct, že můj dnešní cíl byl si zaběhnout 5 kilometrů. Ale většinou, když mám ten cíl, tak se to jaksi nevydaří. Ale už se z toho nehroutím, už se z toho ani nechci hroutit to, že jsem nesplnila něco, co jsem chtěla. Uběhla jsem 2 kilometry a podle mě odjebou za chvíli kolena. Takže se vyjadřovala jsem úplně kantare. Když si bych si řekla, že jsem veselačka, že jsem neuběhla to, co jsem chtěla. Ale jak říkám, nebudu se z toho hroutit. Já jsem úplně ráda, že jsem dostala, že jsem šla něco pro sebe udělat. Včera jsem měla 2 náročné tréninky, tak jsem vám jenom tady tím vlastně chtěla říct, že i já, která dost sportuju, takže prostě mám takové dny, jo. A má to tak spousta lidí, jenom někteří vám to prostě neřeknou. Takže tak, já si jdu teďka vychutnat moji kávičku, za chvíli bude východ slunce, tak si užiju ten moment a nebudu se z toho určitě hroutit, už ne. Já mám dneska ještě jeden trénink, takže teďka jenom kůze a užívat si daného momentu. Já jsem se dala trošičku dokupy a rozhodla jsem se, že se půjdu ještě na chvíli projít a potom si zavolám zase Grab, pojedu na snídani, dám si, dneska mám chuť zase na proteinové pancakes a potom půjdu pěšky zpátky domů. Proto si vezmu toho Graba, abych můj skútr zase nemusela někde nechávat, ale teďka se projdu ještě třeba tak na půl hodinky a až pak si ho objednám. A dneska jsem taková spokojená, takové spokojené, fajné ráno, protože jsem vstala brzo, něco jsem pro sebe udělala. Hello!
i když třeba jdu běhat nebo jenom se jdu projít nějakou kratší procházku nebo i delší, to je jedno. A potom si dám tu kávičku, tak jsem prostě taká spokojená Hanka, tak se mi to líbí. Teďka vidím nádherného Big Budhu za mnou, počkejte. Za mnou pomalu vychází sluníčko, lidi se tady smějou hned po ránu, takže dostanu i od nich takovou super energii. Tak doufám, že bude celý den takový dobrý. Jak jsem říkala, čeká mě jeden trénink, to máme grappling pro MMA. A dneska bych se chtěla jít opalovat. Po dlouhé době, protože vždycky jsem byla zavřena někde a stříhala jsem, tak jsem si dneska řekla, že když bude hezky, tak se budu opalovat, ať trošku chytnu barvu. A vypadá to, že pršet zase nebude, takže po grapplingu budu chytnout barvu. Teď jsem objednala grab a stojí mě 49 bátů. Už je tady lidičky. Hello, z Amerika. A jedem. Tak, snídaně a voda 243 bátů. Pití 17 bátů. Hej, tady jak mám tu plašku, jak cípám. Větrak. Kráska byla. Hotovo. Tak já jsem se po tréninku dala dokupy a zašla jsem si tady k nám do coffee shopu, prostě k nám tady do podniku, co je v gymu, a dávám si kolu a vodu a platila jsem 40 bátů. Cítím se dobře po tréninku a půjdu se za chvíli opalovat. Před opalovačkou po tréninku si dávám tady ještě watermelon shake, popila jsem si vodu. Mega dobré, osvěžující jak svině. To je život. Trénink, watermelon shake, opalovačka. Paráda. Nevím, kolik to stojí. 60 bátů možná? A už si to nepamatuju. Tak 50 bátů. 50 bátů za watermelon shake a voda mi stála 14. Tak na tohle jsem se extrémně těšila. Mamka mi tady nechala tu podušku, co jsem jim koupila. Takže já se jdu vyvalit a jdu chillovat, opalovat se a prostě užívat si tady ten bazén. Ten mi stojí 0 korun, protože ho mám tady v ceně nájmu. Krásná práce. Oběd a voda 90 batů. Procházela jsem se a už mi bylo venku úplně horko, tak jsem zavítala do obchodu, kde mají věci do domácnosti, a na zahradu a prostě něco, jak je u nás v Hornbach. No a neodejdu s prázdnou, že? Kupuju si věšáky. Kupuju si ramínka. Lidi, já jsem neměla co dělat, tak jsem se rozhodla, že si zajdu na Lapy. Stály mě 480 i s vodou. Lapy byly úplně super, bylo to teda jenom na půl hodinky, protože neměl více času, já jsem to zase zařídila na poslední chvíli, takže jsem ráda aspoň za něco. A znova jsem si vypočítala svůj dnešní deficit a je to skoro 2000, je to nějakých 1950, takže já si beru s sebou noťaz a jedu se pořádně najíst. Já mám prostě radši, když si dám větší jídlo, nebo třeba 2 jídla, večer. Jakoby ráno snídaní, potom něco třeba menšího, nebo prostě jeden oběd nějaký normální a potom prostě na večer se jako fakt najíst, ať nejdu spát hladová, abych se nebudila s pocitem hladu a tak, takže já se pořádně najím, abych měla deficit třeba 1000 nebo 900 a budu spokojená. Já jsem kdysi třeba držela diety a tak, kde jsem právě měla ten deficit třeba 1500-2000 a vydrželo mi to, jak dlouho, jestli 2, max 3 dny. A potom jsem měla takové žravky, že jsem vlastně snědla tolik kalorií, že už jsem nebyla v deficitu, ale byla jsem dost přes, takže to už absolutně nechci, už absolutně nevyřazuju sacharidy. Ale to je zase video úplně o něčem jiném, to bych mohla natočit někdy příště, takže mi dejte určitě vědět, jestli by vás takové video zajímalo, protože já jsem teďka fakt úplně, jakoby šťastná, co se týká toho jídla, že já se vůbec neomezuju, jím to, co mám ráda, sacharidy jsem nevyřadila, ale jím prostě to, co mám ráda, takže jdu se nachálovat. Tahle večeře mě vyšla na 254 bátů. Dobrou chuť. Já asi zdechnu. Já už nemůžu, lidi. Že se nic nevyrovná nápadu. Ty bličo. Že se nic nevyrovná. Ještě 90 metrů.
Ne, jo, fakt. Jo, ještě jo. Kolik? Víc, 50. Přímo zavítám do 7-Eleven. Kolečko. Jo, hotovo. Kurva. Já budu asi grcat. Jak se... Do piče. Jak se prosím vás po tady tom někdo může cítit dobře? Jak? Vysvětlete mi to. Jakože doběháte a jste úplně jo. Právě jsem byl běhat, úplně jsem přišel na nové myšlenky. Jak jste to udělali? Já myslím na to jenom, kolik mám na hodinkách a opravdu, že bych jako u toho přemýšlela nad něčím. Jako nad nějakým třeba biznisem. Ne. Hej, však. Nedávám. Bolí mě holeně, bolí mě kotníky, bolí mě všechno. Píčo, to já to nesnáším, nenávidím a nikdy to milovat nebudu. A já jsem si k tomu zkoušela najít tolikrát cestu, to nejde. No nic. Hej, země teče jak z vola. Jakože já pod sebou mám kaluž. Jestli budete potřebovat parťáka na maraton nebo tak mě se určitě neozývejte, jo? Určitě ne. Děkuji, já se potom podívám na storíčka, to mi stačí. Já se fakt cítím na kokot. Ježíš, já si vyliju kafe. Tu mám kávu, tu mám ještě tohle pití. 62 batů. Hej. Na snídaní jsem si dala fajné burrito a 2 pití, 279 bátů. Je 10 ráno, je horko jak svině, zase. Já už mám na to normálně nervy, upřímně. By mohlo aspoň trošku zafukat. No a za půl hodiny máme sparingy dneska, hej, já nevím, jestli nekřičím, já mám sluchátka. Takže já si jdu ještě pro pití a dneska se mi nechce řídit. Prostě se mi nechce řídit, takže si vezmu Grab a pojedu na trénink Grabem. 47 batů. Realita po sparingách. No nic. Jo, jebat, prostě takhle vypadám teďka. A takhle si tady procházím, mám to úplně uprdele. Jdu si pro vodu a asi pro ten jahůdkový 7up. Mám na něho chuť. Jdu pěšky do toho 7-Eleven. Ať mám ještě nějaké kroky. Hello! Já, oni jsou tady dobří, jak cip. A Hanka čarodějnice jebat. Tak, zaplatila jsem 249 bátů. A jdu si to vypít. Hezky vychlazené pití. Jako já se omlouvám, ale já to horko už fakt nezvládám. Podle mě tady je větší horko, než když jsem tady byla v sezóně. Prostě země furt leje. Už to fakt nedávám, já to nesnáším. Tati, já jedu s tvojím trenérem. Czech Republic! Tell me something motivation. Oh my god. Jo, pojď Tomi! Hej, pojď! Pojď! Oh my god, pojď Tomi! Dneska je sobota. Jsem dnešní ráno začala s privátním tréninkem. Já jsem se spojila s Mel, to je vlastně koučka tady z Phuket Fight Clubu, které chodíme na kondiční tréninky v úterý. A já jsem se s ní domluvila, že bych chtěla i soukromé tréninky a prostě být silově na tom lépe a tak. Takže každou sobotu budeme mít silový trénink a platím za každý ten trénink 1000 batů. Takže 1000 batů jsem zaplatila
A bylo to úplně parádní. Ledne jdu na Lapy a nic jiného už plánu nemám. Takže asi tak. Dobré ránko, už tady máme neděli, je nějakých 9:24 a já jsem se vyspala docela dobře. Neříkám, možná bych ještě ležela, ale řekla jsem si, že nemůžu už ležet, protože nemám vůbec dostříhané video. A dneska se tady nic nedělá, dneska se netrénuje, takže já teďka vyrážím si sednout asi na kafe. Začnu něco, nebo budu pokračovat ve střihu a potom si zajdu na snídani a u toho budu stříhat taky. Včera ani předevčírem jsem moc ten den jako nedokumentovala, protože upřímně nebylo co. Ono to bylo furt dokola, prostě zašla jsem si na snídaní, zašla jsem si lehnout domů, zašla jsem si na trénink, zašla jsem si na oběd, prostě nebylo tam nic zajímavého. Jenom vlastně v ten pátek jsme byli na těch zápasech Muay Thai se podívat a včera jsem měla vlastně soukromý trénink s tou Mel a odpoledne Lapy a nic jiného jsem jako nedělala zajímavého. A dneska nevím, dneska strašně uvažuji, co budu dělat. Přemýšlela jsem, že po snídani bych ještě stříhala a potom si zašla do nějakého wellness. Tady jsou ty wellness docela levné. A nebo bych si šla projít třeba zase na Big Budhu a tam si sedla na watermelon shake a stříhala u toho. Takže já ještě nevím, jo? Já se prostě rozhodnu po snídani podle toho, jakou budu mít náladu. Já jsem tento týden docela často jezdila Grabem a teďka jsem jela Grabem taky, protože nevím, prostě se mi absolutně tento týden nechtělo řídit, prostě jsem byla líná jak prdel, abych řídila. Nevadí, no. A už jsem tady před mým oblíbeným obchodem a jdu si dát moje oblíbené kafe. Mu dneska zbyla i nějaká pěna, tak mi ji dal takhle nahoru a posypal mi to, nevím co to je, kakao nebo z kořice. A ještě jsem si koupila, ještě jsem nechtěla jít na snídani, bo nemám úplně hlad, ale cítím, že trošku hlad mám. Takže jsem si koupila tady šunku, jo. Takže jsem platila 104 bátů a jdu stříhat videa. Ty kokos, to kolik peněz? Hodně. Tak to jsem se docela rozjela tento týden, neříkám nic. Ten týden mi vyšel na nějakých 8700 korun, je to fakt raketa, to je strašně moc peněz, ale jak říkám, já jsem to tak chtěla, já jsem chtěla prostě chodit do restaurací takových a hlídat si tady ten týden spíše kalorie, takže jsem nějak počítala s tím, že to bude drahší. Kupovala jsem si nějaký lístek na fighty, tam jsem si kupovala hrudní pas, který jsem už momentálně nestratila, ale zničila jsem ho, protože jsem ho omylem nechala v nějakém oblečení a strčila jsem to do pračky a nefunguje to, jo, takže to už nemám. Nějaké boty na wrestling jsem si kupovala, tady tyhle ty věci. Takže ten týden mě cca vyšel na 8700 korun a samozřejmě k tomu musíme připočítat i věci, které tady denně používám, což jsou data. Když si to vypočítáme, tak to je na týden nějakých 91 korun. Ubytování, já platím na měsíc i s elektřinou cca 9800 bátů, takže na týden to na české vychází nějakých 1590 korun. Pojištění samozřejmě, když jdete do zahraničí, dělejte si pojištění, protože cokoliv by se stalo a vy byste neměli pojištění, tak hodně štěstí, protože bývá to docela drahá sranda. Že to v průměru na týden stojí 575 korun, mě. Motorka mi na měsíc stojí 3000 bátů, takže na týden to je nějakých 487 korun na české. Tak. Finální částka za tady ten týden byla cca 11 500. Já jsem to věděla, že se tady ten týden rozšoupnu, aspoň vám ukážu takový ten kontrast, že si dokážete to tajskou udělat i drahší a to jsem nebyla na žádné party, jo, to jsem nebyla na takových věcech, takže dá se to udělat ještě víc drahší. No nic, život jde dál a já další týden už budu šetřit a budu už jíst takové ty místní jídla, nebo to budu střídat, takže mi další týden vyjde samozřejmě zase o něco levněji. Nezapomeňte na odběr, like, koment, nějakou zpětnou vazbu, budu za cokoliv ráda. Mějte se krásně.